Gagal! Gagal! Unda! Ačau! 180 tam má, 180. Ďábel. Čtyřva, 183 koní. Ej, tak já si seru. Poprdeli. Slyšeli jste to? Ďábel. Jaké máte pocity z tohoto bezvadného vozidla? No, jako mohli jsme být první hlavně, že jo, ale nebyla to chyba mechaniků. Vaše? Byla to chyba výběrčího, jako prostě co určují jaký pneumatiky. Bylo to hrozný a prostě vůbec to se netiskovýho mluvčího, no comment. Dobře, díky za komentář. Jako čagunda!